Kluci si dáme na čas. Zásah dává Pepa, protože šel po čepeli dopředu. 1-0. Půjdeme do 3 zásahu, OK? Dáme si to ještě. Připraví před. Aby si to pochopili. Zásah dává Kuba. 1-1. Takže teďka, kdo dá zásah, vítězí, OK? Připravení před. A nic nezasvítilo. To se stane občas. Třeba mě se dostalo mistrovství světa a taky jsem byl smutný. Připravení před. A to byl hodně hezký zásah pod prostě Kubu. Kuba vítězí.